Život není. Život není bez. To už mi přišlo moc, ale můžem. No, jo, můžeme být. V nějakém demáče samozřejmě. Tak jdeme. Jdeme na to. Tvé modlitby a výzvy snad ze strachu kryl prach. Jsi nad věcí a dál se usmíváš. Kde tekla krev, jsou jizvy a strachem zůstal strach. Tak to je, a co s tím naděláš? Občas tě oči pálí. To stáří chce si hrát. Já s úsměvem si říkám, jsem a ví. Já chci filmem o zpěvačce Martě Kubišové vzdát hold statečné ženě. Jejíž originální magický hlas byl v době její vrcholné kariéry na 20 let umlčen komunistickou mocí, potom, co do Československa vtrhly ruské okupační tanky. Marta Kubišová pomáhala pronést jakousi svíčku svobody tím temným lesem 70. a 80. let a byla dokonce jeden rok mluvčí Arty 77. Tam se to dobře snášelo, protože člověk věděl, že psi nespadla do tohoto hnoje sama. Já bych vám chtěla tuhle kytku 21 růží předat za všechny ty roky, kdy vám ty kytky odepřeli. Pro mě je to doklad toho, že je možné obětovat slibnou kariéru a pohodlný život jen proto, aby si člověk zachoval svou čest. Tvůj osud, alchymista, ti černé z nebes nes, jen jedním jsem si jistá. Že život není pes. Budu vám vděčná, když film o trojnásobné zlaté slavici Marty Kubišové podpoříte. Že život není pes. Že život není pes. Že život není pes.